Krásný den, milí posluchači. Naším hostem je moderátorka stálice televizních novin, vždy usměvavá Lucie Borhiová. Vítám vás, dobrý den. Krásný dobrý den, Alex, děkuji mu za pozvání a samozřejmě zdravím všechny vaše posluchače. Naším hostem je Lucie Borhijová, dlouholetá moderátorka televizních novin. Já jsem moc ráda, že jste si udělala čas na náš rozhovor, protože přeci jenom zaměstnaná maminka dvou dětí, 14 dní před Vánoci, tak dokážu si to živě představit, jak to asi u vás vypadá. Jo, je to trošku náročný, ale u vás je vždy tak milá atmosféra, že jsem ráda přijala a časem si našla. Tak to velké potěšení. <laughs> ale je to náročné, je to tak, no, protože samozřejmě Vánoční přípravy v plném proudu, do toho vysílání televizních novin a tak dále, takže jako každý to asi zná, že v tomto předvánočním čase je docela problém najít si chvilku času na něco, ale je to vždycky o té organizaci toho času a musím to zvládat dobře, protože je toho víc, tak to musím nějak všechno kloubit dohromady. Máte Lukase 14. letého, ten už na Ježíška nevěří, máte ale <laughs> dceru Lindu, ta je 8. ta je na tom jak? Věří ještě nebo už? Víři ano, Ježíšek. my věříme všichni, my věříme všichni, k nám stále chodí Ježíšek. A ano, Luky mu bude 14 teďko v prosinci, oslavíme narostky 11. prosince, teď v neděli vlastně, takže už je to velký kluk a to doslova do písmene, protože mě už i přerostl. Dokonce. Jako vypadá i starší než je, tedy vypadá tak na 16, na 17. Dokonce, když jsme ve Španělsku procházeli ulicemi, tak už ho lanařili do barů. <laughs> takže už začíná mít trošku strach. A takže samozřejmě ten už je to této fázi, takže, ale taky věří na Ježíška. V rámci rodiny samozřejmě máme pořád a to kouzlo těch Vánoc, tak hmm. jak to má být, což je moc hezký. Hmm. Tak uvidíme, jak dlouho nám to ještě vydrží, ale je to fajn, že to ještě je. Dokonce nám i stromeček nosí Ježíšek, nejenom dárky, ale i stromeček, takže čekáme každým dnem, kdy se u nás objeví. <laughs> ale strojíte si ho už potom sami. Ne, právě, že on už ho přinese ozdobený, komplet, jak to má být. A většinou je to tak, že se ráno zbudíme a jdeme vlastně po schodech dolů, a tam už stojí ten rozsvícený, nazdobený stromeček a máme všichni úžasné překvapení. Takže nám ho zatím nosí Ježíšek. To, chtěla bych se zeptat, jak to děláte, ale jasně, je Ježíšek, že jo. Takže, takže ta otázka je zbytečná. 14 letý Lukas, přece jenom 14 let, to už je takový ten věk, kdy se s dítěte je tam ten přerod v toho muže, kterým se brzy stane, tak je to puberták opravdu od... Jako je to náročnější uberťák. období, je to pravda. Už jsme v takové té fázi jako puberty, neřekla bych ještě úplně těžké puberty, možná začínající. Musím říct na jednu stranu, že občas je to fakt těžký. Asi každý rodič, co má děti v tomto věku, mi dá zapravdu a zná to sám. Na druhou stranu musím říct, že Luky je docela jako hodnej, že vlastně jako se s ním dá o tom mluvit a že ty výlevy, který má, opravdu jako přisuzujeme té pubertě a že si to i jako občas uvědomuje a že je vlastně i takové, že se třeba i omluví někde za chování, protože samozřejmě odmlouvá nebo jo, hází různý výrazy a obličeje a tak dále. Takže naštěstí to není v té jako fázi, že by neposlouchá, nebo že by prostě šel třeba do pokoje a zavřel tam za sebou dveře a nechtěl nás vidět, jak to v některých rodinách také bývá. Takže musím říct, že se s ním dá by domluvit a že snad doufám, že to nepřeroste v něco těžšího. Já třeba jsem osobně neměla jako moc nějakou těžkou pubertu, tak jsem si říkala, že by bylo fajn, kdyby to děti měly po mně. <laughs> tak uvidíme, co pak přijde z Linduškou. No a co ještě nás čeká samozřejmě dál, protože je na začátku je to teprve začátek. No. A už jste byla trapná, nebo teprve? No budete? jo, to jsem, to jsem často. <laughs> trapná jsem často, takže jako s tím jako se počítá a, a jsem tak jako, že prostě s tím smířená. <laughs> a už se projevuje u Lukase to, co bych chtěl dělat, nebo jakou profesní dráhu zvolí? Ono se to u něj docela mísí, ale je toho víc. Třeba hrozně rád natáčí videa na YouTube, takže tak ho to baví. Jsem si říkala, že by ho kolikrát i viděla v roli třeba režiséra, kameramana, pokud by šel trošku jako v mých šlépějích, tedy tímto směrem uměleckým. Ale pak zase přijde s tím, že ho strašně zajímá dějepis, historie, že by chtěl studovat jako historii. Pak zase přijde, že by se chtěl věnovat jako hotelům, že by šel tady ve šlépích jako svého tatínka. Takže vlastně je to různorodý a mění se to v podstatě co měsíc, takže samozřejmě uvidíme, kam ho jednou osud zavane. Ale má toho docela dost, jako rád i zpívá a je sportovně založený, takže uvidíme. No. To je takový nevyspytatelný. Vy také ráda zpíváte a o vašem vlastně prvním songu, první písni budeme mluvit za malou chvíli. Naším hostem je Lucio Borhiová, moderátorka, možná i zpěvačka. <laughs> ne, to určitě ne, to určitě ne. Do role zpěvačky se nechci stavit a nestavím. Spíš taková zpívající maminka. S dětma jsme si splnili takový vánoční přání, dostali jsme vlastně takový vánoční dárek. Já se zpívání bráním už hrozně let. Vždycky jsem si zaspívala jenom v různých uh, silvestrovských show na nově, co jsme měli. A jsem tedy zpívala třeba se Štefanem Margitou, při Slavících, s Hankou Zangorovou, Gwendolínu nebo s Bohušem. Matušem jednu taky moji písničku, co jsem kdysi měla, ale vždycky tak okrajově, ani vlastně do tváře jsem dostala nabídky a na, jsem se na to necítila, ale vlastně do tohohle toho jsem byla tak trošku vlastně dotlačená, ale teď jsem ráda, teď jsem ráda, protože Štefan Margita, blízký, vlastně dá se říct, rodinný příbuzný, tak vždycky říká, tak kdy budeš zpívat vlastně s Haničkou a já jsem vždycky jako mávla rukou a teď se na mě domluvili s Michalem Kynu, Kindlem. a v březnu, když jsme byli na obědě, tak říkali, že mi pošlou písničku a já říkám, no tak to dopadne prostě jako v tobe v pohodě. No nakonec tedy v červnu mi přistála písnička i s textem na Whatsappu od Michala vlastně Kindla, a ptal se, jak se mi ta písnička líbí. A já jsem si ji poslechla a líbila se mi moc a dokonce jako mi u toho i ukápla slza, protože to bylo takový dojemný, moc hezký, protože vycítil vlastně to moje nitro, kdy vlastně jako já fakt tak miluju ty děti a milujeme ty Vánoce a tohleto období, že to bylo takový fakt moc hezký. Ale stejně jsem si říkala, že to nebude. A když jsem jim křtěla CDčko, tak teď nevím, jestli to byl Štefan nebo Michal, řekli, jo, a Lucka bude mít písničku a vánoční písničku a už se na tom moc těšíme. Takže vlastně, bylo A bylo to, rozhodnuto. Bylo rozhodnuto a pak už se vlastně nedalo moc couvnout. No a teď jsem ráda. Právě Štefan Margita se nechal slyšet, že jsou v písni dvě místa, kde vlastně slyší Hanku Zagorovou. No, jsou když ta... mi to víte, která místa to jsou? Říkala? No, mi to, mě by to nenapadlo vůbec samotnou, samozřejmě. A když mi to Štefan volá, tak jsem měla úplně husí kůži, protože samozřejmě Hanička byla můj velice blízký člověk. A tak je možný, že stála při mě, když jsem zrovna zpívala ve studiu, těžko říct. Štefan ji znal velice dobře, já to neslyším, ale Štefan to slyšel a m, zajímavý je, že mi to říkalo i víc lidí, kteří neslyšeli ten Štefanův názor. Takže možná to tam někde je, no mh. Byla Hanka u mě. <laughs> Říkala jste si, co by Hanka řekla, kdyby to byla? Já si myslím, že by se jí to moc líbilo. Tak ona byla tak pozitivní člověk a hlavně ona hrozně chtěla taky, abych tu písničku naspívala. Takže vlastně, když potom se stala ta událost, co se stala, v srpnu, tak já jsem pak říkala, že vlastně tu písničku necháme být, že, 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 to necháme třeba na příští rok a vlastně neměli jsme nikdo náladu vlastně jako do té písničky jít. Pak se to najednou změnilo a přesně Hanka by říkala, jako koukejte do toho jít, jako věžte prostě, život jde dál, když se dějou takovéhle věci a myslím si, že by se jí moc líbila. Tak ona mě vždycky v tom, těchto věcech podporovala, byla velice jako milá, pozitivní a, a skvělá, takže já jsem si že by měla radost, hmm. že jsme konečně do toho takhle šli. Vy jste jako ryba ve je spíše zatím moderátorským pultíkem, případně s mikrofonem v ruce. Ale co když jste tedy měla naspívat tuto písničku, byla jste, byla jste nervózní? <laughs> neskušená. Byla jsem hrozně nervózní. Byla jsem neskutečně nervózní a právě já jsem to nahrávala ve studiu u Dana Hádla. A byl tam Dan Hádl a Michal Kindl. Vlastně já jsem byla takhle tam za tím okínkem, že jo, s tím mikrofonem a se sluchátkama. A já říkám, já jsem hrozně nervózní, já jsem hrozně nervózní. A Dan se smál a říká, prosím tě, ty denně hlásíš zprávy pro dva miliony diváků a tady před náma dvěma se stydíš zpívat. A já říkám, tak já jsem v nový roli, já prostě jsem opravdu hrozně nervózní. A byla já jsem nervózní, no. Chviličku trvalo, než jsem se do toho dostala, ale kluci byli skvělí a podporovali mě a pomohli mě, takže uh, písnička je na světě. Ještě je úžasný to, že vlastně je tam uh, účinkou i děti. Moje, Linduška a Luky. Takže jsme si vlastně společně uh, užili studio a máme krásný zážitek. Tak si pojďme píseň Splněná přání poslechnout a potom si řekneme něco více o tom klipu. Slyšeli jsme Lucí Borhiovou v její První písni, splněná přání, také její dvě děti, Lukase a Lindu, děti ale v klipu nehrají. Je to tak, tam jsou dvě malé děti, ale nejsou to vaše děti. Je to tak, no, jsou to, uh, je to Dominička a Toníček, uh, moje herecký děti, ne, moje opravdové děti. No, Linduška s Lukem tam nehrajou, protože jsou trošku smutní teda, protože když už jsme to vlastně spolu tu písničku nahráli, tak by si rádi zahráli i v klipu, ale vzhledem tomu, že je mediálně chráním, protože nevím, co v životě budou chtít dělat nebo nebudou, tak ať se potom rozhodnou sami, jestli chtějí být veřejně známí nebo ne, tak vlastně v klipu klipu neúčinkují. No. Takže tam mám a tyhle ty dětičky rostomilí. Je teda pravda, že spousta dětí mě psalo, lidí psalo, že mám krásný děti, <laughs> ale Luky už je o trochu větší než to nik, takže to, jak jsme se bavili před chvílí, to už je prostě puberták. No, takže tam děti nejsou. Hmm. No, tak třeba někdy do budoucna. Já jsem vlastně si i trošku bála, aby to nebylo tak, že vlastně tím, že děti chráním a neukazuju a pak je vlastně s nima budu hrát jako v první svojí písničce a v klipu, tak aby to nevypadalo, že tím ten klip chce na jako zviditelnit nebo hmm. nějakým způsobem v uvozovkách prodat, nebo tak, aby se na ně lidi víc dívali. Takže vlastně i z toho důvodu jsem si říkala, že bude lepší, když tam děti nebudou. To bylo prozíravé, myslím si, že přesně tak by to dopadlo. A... Děti chtěli jako hráč stojí o to? O no, vyvidět. Linduška hodně. Luky, ten je, jak jsem říkala, spíš takový za tou kamerou než před kamerou, ale Linduška, ta bere často do ruky mikrofon a zpívá a tančí. A z chodu okolností, příští týden budeme spolu a vlastně také na Českém rozhlasu na rádiu Junior, <laughs> takže uvidíme, jaký to půjde. Tam nebude vidět, takže to tam bude jenom mluvit. Tak ta jí tý to baví, no, jí to hrozně baví a ona si píše i sama příběhy a. a chtěla by někde hrát, takže jako uvidíme, jako... Já myslím, že to nebude co dlouho trvat <laughs> a bude chtít se někde ukázat. No je maminka, pravda, je, je, pravda, že se teda vidím v ní sama, když jsem byla malá, tak jako co mi říkala vždycky babička s dědou nebo maminka, samozřejmě, že jsem se vlastně jako uh, jsem skákala před zrcadlem, pořád jsem se převlíkala, něco jsem zpívala a někde jsem něco říkala, tak vlastně potom uh, se to stalo i v reálném životě, když jsem byla dospělá, že něco někde říkám a ta Linduška vlastně tyhle věci dělá taky, no tak uvidíme, ale ono se to u těch často mění, takže uvidíme, kam to taky osud a ne. Stejně hmm. jako Lukyho. K té písni, kterou jsme slyšeli, tedy vznikl klip. Pokud se někdo chcete ještě vánočně naladit, tak doporučuju si, si ho pustit, protože to je opravdu čistě vánoční záležitost, kdo ho vymýšlel, kde se natáčel. Tak klip se natáčel kousíček za Prahou v Yard Resortu Předboj a vlastně, jak jste říkala přesně, lidi se můžou už vánočně naladit, protože asi je to vidět i dnes já jsem, já když měla... jsem vás viděla, tak jsem říkala, ježiš, to je ten svetr z toho klipu. Přesný. A není to on, ale. Není to on, je to podobný, ale měla jsem ho sebou, pan režisér si nakonec vybral jiný Vánoční svetr, v podstatě Vánoční šaty. Nicméně já miluju Vánoce, miluju tu předvánoční adventní atmosféru a vůbec je to na mě vidět, protože jak jsem vlastně vám prozradila před vysíláním. Nosím každý den teď nějaký vánoční svetr nebo vánoční motiv, abych si to užila, protože je to jenom měsíc v roce, kde to člověk může nosit, pak to odloží do skříně. Ale už nemůžu kupovat nic víc, jelikož už se mi to nikam nevejde a nevynosila bych to. Ale klip je tedy takhle vánočně na laděr. Měla jsem úžasný tým vlastně lidí, kteří klip vymysleli. Takže Dáša Malinová s Lukášem Sochorem jako režisér a Dáša udělala dělala vlastně ten scénář k tomu. Takže jsme měli malý, takový komorní rodinný tým. A Bára Kindlová, což je manželka Michala Kindla, který vlastně napsal text a hudbu k písni, tam mě líčila a česala. A takže jsme to tak nějak jako dávali všichni jako dohromady a my jsme chtěli, aby ten klub byl hodně vánoční, aby se tam přenesla ta vánoční atmosféra. Zároveň jsme tam ukázali ty klasické tradice a vánoční zvyky, které vlastně všichni známe z dětských let. Takže jsme vytvořili nebo ten rezort nám vytvořil krásnou vánoční atmosféru. Už jsme tam měli vánoční stromeček, měli jsme tam dárečky, měli jsme zapálený krb, měli jsme tam cukrový vánočku, dokonce i řízek s bramborovým salátem. Děti, které chodí k... Kolema ujídají, ano, ani to. Přesně nechybělo. Přesně tak, přesně tak, takže kdo by se chtěl podívat, tak já jsem se musela i založit svůj YouTube kanál vlastně kvůli tomu, aby ten, to mělo ten klip se kde vysílat. <laughs> takže kdo by se chtěl podívat, tak se může podívat tam, no. Naším hostem je Lucie Borhiová, dlouholetá moderátorka televizních novin. 23 let, jestli jsem to dobře spočítala. No já ani to nespočítala, možná jste to spočítala líp. Já jsem nastupovala na novu v roce 1997 a začala jsem vysílat televizní noviny v roce 1999. Tak to tak vychází. Takže to tak vychází možná 5. srpna dokonce. Uh, jo, ježiš, vy si to tak no. hotvete. <laughs> ano, 5. srpna no, 1999 bylo moje první televizní vysílání. Jak vypadá, když se plánují směny právě na Vánoce? Je to <laughs> chci <laughs> řežba, kdo, kdo, nebude mít směnu, nebo je to nějak pravidelné, už dané, že třeba od léta už víte, že budete sloužit, že budete mít večer zprávy, že žádný stromeček. Tak většinou vlastně rozpis služeb se dělá tak na měsíc, někdy na dva dopředu, když jsou výjimečné situace, jako třeba prázdniny nebo Vánoce, tak třeba ty dva měsíce dopředu, aby člověk věděla, mohl se zařídit. My jsme z Rejem, když jsme neměli ještě děti ze začátku před těmi lety, tak jsme v podstatě moderovali štědrý večer skoro každý rok po sobě, takže jsme si Vánoc docela dost užili. Teď je to tak, se to vlastně otočilo, že děláme většinou Silvestra a Nový rok, protože máme ty děti, takže nám nevadí, že nikam nechodíme pařit. <laughs> a jsme doma, takže máme teď Silvestra a Nový rok, ale myslím si, že žádný jako těžký řežby by se v práci nedělá, že jsme rozumní všichni a domluvíme se. Dokonce kolikrát jsou lidi, co chtějí dělat na ten štědrý večer, protože je to taková zase výjimečná slavnostní událost a ty televizní noviny nemají komplet těch 40 minut, nezačínají ani v půl osmé, jsou kolem třeba pátý 10-15 minut v práci je taková už příjemně naladěná vánoční atmosféra, takže jsou i lidi, co třeba chtějí, že si sami řeknou, že by ten štědrý den chtěli dělat a mm, naopak zase někdo řekne hele ne, já mám teď děti na Vánoce, nechci, takže vždycky se nějakým způsobem domluvíme. Hmm. A když jste měla děti... Uh musela stejít vysílat, tak se to vlastně i tak dalo bez problémů stihnout. Přesně že se tak. vrátit z vysílání. Jo, mě to docela bavilo. Bylo, mělo to zase jinou atmosféru, protože když jsem neměla děti, tak samozřejmě to je úplně něco jiného. Takže jsem se ráno, já nevím, podívala na nějaké pohádky, <laughs> pak jsme sešli projít do města a pak jsem se docela těšila právě do práce na kolegy, protože jsme si přinesli cukroví, ochutnávali jsme si cukroví, ty zprávy byly krátké a byla tam jako super atmosféra jiná, jo, než když je stres během normálního vysílání. Takže jsme si to užili, popřáli jsme si krásné Vánoce a super to bylo v tom, že vlastně maminka za mě všechno nachystala, takže já už přišla jsem vlastně hotovému. přišla k hotovému, přijela jsem domů, akorát ty zprávy byly třeba, nevím, v pět patnáct, nebo v půl šestý, patnáct minut, takže po šestý hodině už jsem byla doma, takže tak akorát, ještě běžela nějaká ta pohádka, pak už jsme šli vlastně ke stolu a maminka všechno nachystala, což bylo úžasné, já jsem vlastně nemusela dělat vůbec vy jste nic. Jste to nakonec nebyla věk, kdo chtěl <laughs> tu směnu na ty Vánoce. A je to možné, jsem pak říkala, my to, ono to má něco do sebe. A mamince, maminko, víš, já musím do práce. Mělo to něco do sebe, no. A teďko vlastně, jak mám děti, tak taky jsem párkrát měla vysílání na štědrý den, ale to už není tak ono, protože už se tebe s těma dětma, takže teď jsem samozřejmě ráda, když ten štědrý den vysílat nemusím, aby jsme se to užili komplet. Že tam i když člověk už na tu hodinu odjede, tak už to vnímám jako narušení toho rodinného Té rodinné pohody a té rodinné atmosféry, takže teď je to takový, jako lepší hmm. být doma. Vy máte dvě děti, každé dítě má jiného tatínka. Stalo se, že jste s nimi na Vánoce nemohla být, že zkrátka vyšel ten čas na toho tatínka, že ty Vánoce No, bude... my to máme docela tak daný, že vlastně já mám Lukyho vždycky od 20. do 27. prosince, protože tatínek lukýská Vánoce až tak neslaví. On je řek a oni tam jsou spíš na ty velikonoce, ty jsou pro ně daleko zásadnější než Vánoce, alespoň tady pro um, jako rodinu Lukyskovýho tatínka. Takže vlastně tak to máme daný. Takže já mám výhodu v tom, že Luky je u nás vždycky, ale vlastně na Silvestra a na Nový rok je zase s tatínkem. Nicméně my bydlíme vedle sebe kolikrát toho Silvestra ano, nový rok trávíme společně, takže vlastně o nic nepřicházíme a vlastně Niko kdykoliv nás může navštívit taky. Takže naštěstí máme dobrý vztahy, takže tam to jako je v pohodě. A co se týká Lindušky, tak tam taky vlastně máme přihlídnutý k tomu, že vlastně aby mohla být s bráchou na štědrý večer, takže vlastně štědrý večer máme taky vždycky Lindušku doma. Takže ale zároveň má i u tatínka Vánoce a myslím si, že to máme vlastně takhle dohodnutý ke všeobecné spokojenosti, takže to je fajn. Vždycky je to super super, se lidi můžou domluvit. Je to ta nejlepší varianta. Hmm. Dnes k nám zavítala Lucie Borhiová, dlouholetá moderátorka televizních novin. Spočítali jsme to 23 <laughs> let. Má to vůbec trému? Při vysílání televizních novin už moc ne, ale když jsem v jiný roli, třeba když moderuju nějakou akci a je tam, já nevím, tisíc lidí v sále, tak samozřejmě ta tréma je. Je to trošku něco jiného, protože vidíte ty výrazy lidí. A když je třeba někdo zamyšlenej a tváří se nás zvláštně, ale ne na vás, ale třeba se na něčím přemýšlí, tak si to hned jako uh, stáhnete na sebe. Jste, a jste, na... jste no zase, až tak ne, ale jako přeci jenom, když jako si stopnete na to pódium a koukáte vlastně do toho sálu, tak když se někdo usmívá, tak je to příjemnější, než když je někdo takový zádumčivý já vy vlastně nevíte, jestli se mu líbíte nebo ne. Ale tak samozřejmě to člověk musí odbourávat. Ale uh, ta tréma tam občas je a já jsem ráda, protože mi to ukazuje na to, že ta práce mi není stejná, že člověk se pořád lepší a lepší a lepší a, a vlastně tak na, nezanevře na to, že už je tam tak dlouho a že už je vlastně všechno hmm. v pohodě. Takže jsem ráda, že občas ty trémy ještě mývám, hmm. nebo spíš takový chvění. jemný, neříkala bych tomu jako velká tréma, ale spíš taková možná soustředění nebo koncentrace. Hmm. A jak naopak docílit ty? toho, že po těch letech, 23, stále jako do toho dáváte tu energii, to, co to má prostě mít, když čtete zprávy. Já si myslím, že to je proto, že mě to baví. Protože hmm. mě to pořád baví. Já myslím, že když člověk dělá něco jako s láskou a s a fakt do té práce chodí rád, tak se to projeví a baví vás to, je to prostě vidět. Myslím si, že bych to asi nemohla dělat, kdyby mě to nebavilo. Jako kdybych tam chodila otrávená a s tím, že ježíš zase zprávě a dneska a do práce a, a tak, tak to na vás za prvý bude vidět, tu energii vlastně vysíláte, jakou máte v sobě. A za další bych si potřebovala najít nějaký nový prostě element, něco nového, co by mě bavilo, co by mě naplňovalo. A a tím, že fakt do práce chodím ráda, tak prostě ráda moderuju tu abyste... A těším se. Mě. I dnes, dnes také vysíláte. Ano, takže... vysílám dneska i zítra a těším se do práce, protože jsem slíbila klukům, že jim přinesu dneska ochutnat vánoční cukroví, který jsem napekla. Respektive oni si o to řekli. Já jsem jim sice říkala, že bych počkala ještě týden, protože je to není úplně dobrý, že když jsem to teď upekla, tak potřebujeme, aby trošku skřehlo a změklo to cukroví některý druhý aspoň. Takže se mi to moc nosit nechce, ale prostě překecali mě. Takže ponesu... Takže ještě... máte, máte napečenou. máte už tady sebou. <laughs> Nemám sebou, že ještě pojedu domů pro Aha. to, to z krabiček, musím ještě vyvenčit píska, než pojedu do práce, ale takže se zastavím doma, ale mám vanilkový rohlíčky, slepovaný kolečka nebo lenecký, každý tomu říká jinak a potom takový skořicový hromádky s lístkovým oříškem nahoře, který jsou teda tvrdý, takže podle mě moc chutnat nebudou. <laughs> <A> <laughs> ale náštědí. to vás minimálně. <laughs> <Chtějí> to, potom... <laughs> jo, to, troši, aby to tak nedopadlo, ale chtějí to zkusit, tak to přinesu na ochutnávku. A jinak máme tady v plánu ještě pes další cukroví, Chystáme se, protože děti milují perníčky, Linduška má moc ráda. Muku podivu Luky, byť vlastně, jak jsme se bavili, to už ten puberták tak taky pomáhá při pečení. Tak to mám radost, že vlastně jakoby ho to baví a zdobí s náma. Takže to je super, tak na to se těším. Takže ještě perničky budeme dělat. Samozřejmě vosí hnízda nebo špičky, protože to je nejoblíbenější cukroví, který teda mizí hned, proto si ho necháváme až k těm Vánocům. Aby něco zbylo. Ano. No a možná pracné ořechy a další No, my to máme moc rádi, my to máme vlastně jako součást přípravy na ty Vánoce a protože dodržujeme doma tradice, tak právě si vždycky zapálíme Františka, pustíme si koledy a dáme si vaječňáček nebo svařák u toho, děti nějaký punč nealkoholický, jim chystám nebo horký jablíčko a užíváme si to prostě, voní to tam, já to my miluju. Františka by to nešlo. Vidíte, začali jsme u a zase jsme se vrátili <laughs> k těm Vánocům. To prostě asi jinak nejde. Naším hostem je Lucie Borhiová, převážně si povídáme o Vánocích, i když někdy začínáme jiné téma, tak se u těch Vánocích skončíme. U těch Vánoc skončíme. Tak um, ještě se zkusme vrátit do spravodajství, kde i dnes tady budete moder moderovat televizní noviny. Třeba já mám zkušenost, že v české televizi se nesmělo jezdit výtahem před vysíláním, co kdyby se zaseknul a tak, co se nesmí na nově? Co nesmíte vydělat, než jdete vysílat? A tak my takový zákazy nemáme, nicméně já do toho výtahu taky radši nevstupuju, protože se bojím, že bych se tam zasekla, ale to se bojím i normálně, <laughs> to nemá s vysíláním nic společného. Ale jaký zákazy? Tak já třeba jediný asi zákaz bych měla a to je třeba, kdybych si dneska jako šla ke a a obarbala bych se na černo a bych to neřekla a přišla bych asi jako s černýma vlasama, nebo bych přišla s nějakou radikální změnou, třeba s krátkýma vlasama, protože vlastně před těmi 25 lety jsme byli zřejmě vybraní jako takzvaná black and white dvojice a tak to vlastně s náma jde celou tu dobu. A já si myslím, že divák je i konzervativní, vnímá nás nějak a asi je rád, že jsme prostě ten, kdo nás rád, tak je rád, že jsme pořád jakoby stejný. Takže by to byl velký zásah asi jakoby na jednou a ta dvojice naše by se tím vlastně úplně rozbila. Takže kdybych chtěla udělat nějakou takovou radikální změnu, tak možná bych k ní i mohla dospět, ale po konzultaci samozřejmě s vedením. Nedovolila bych si to prostě sama od sebe, že bych tak přišla. Tak to je asi jeden takový jakoby hlavní zásah. A pak teda, nebo zákaz... A potom teda, i když třeba se odcházím na toaletu před vysíláním, tak se radši nezamykám. To mám taky takovou jako věc, že třeba člověk si jde ještě odskočit a bojím se, abych se tam jako nezamkla, pak by to třeba nešlo odemknout ty dveře a nedoběhla bych na vysílání, protože tím, že to prostě musí přesně začít v 19.30, tak se občas bojím, jako abych někde jako neuvázla, takže na to si dávám taky pozor. Hmm. Co oblečení? Každý den vlastně máte něco nového, jiného, jak dlouho dopředu se třeba vybírá? Co si vezmete na sebe a můžete vy do toho zasáhnout, že se řeknete, tohle se mi nelíbí, já se v tom necítím? Máme tam skvělý tým profesionálů, maskérek, kostymérek, co mají vlastně tyhle ty věci na starosti. A vždycky, třeba dvakrát do roka, máme takovou jako sezónní zkoušku kostýmů, to znamená, že se třeba vybírají na jaře, na jaro a na léto a potom na podzim, na podzim a na zimu oblečení, které se přizpůsobují trendům barvám, který vlastně ten, tu sezónu budou i a podobně a vlastně naskouší se, přinese se hrozně moc v oblečení a naskouší se. To znamená, že tam najednou jako hodně lidí a teď se vlastně kouká, jestli vám ty šaty sedí, jestli jsou dobře barevně a tak dále. Pokud ne, tak se upravují, přešívají a dolaďují a vznikne vám vlastně šatník na tu sezónu. A pak je to tak, že vlastně já přijdu do práce a na celý týden mi tam na štendru vysí vlastně oblečený, už sladěný s rejem. To znamená, že já do toho v prakticky vůbec nezasahuju, protože tím, že ty věci mám naskoušený, vím o nich a znám je a sama si je schválím, protože nikdo vás do ničeho nenutí, takže pokud se necítíte v těch šatech, tak oni vás jako nikdo nepřesvědčuje o tom ne, ale perfektně ti sedí. Jo, můžete si do toho samozřejmě jako vnést svoje, a potom ty šaty tam mám, tudíž vlastně jsem s nima v pohodě a co tam prostě mám ten den, tak si vezmu. Někdy to tak je, že třeba nemám jakoby úplně náladu na červenou nebo na růžovou, nemám úplně jakoby tak veselý den, tak se třeba s holkama domluvíme, ale moc to jako přehazovat nejde, protože jsme vlastně sladění všichni, jak vlastně my televizní noviny, tak i sportovní noviny a i počasí. Takže vlastně to mají tak nějak jakoby celý den sladěný i od poletky, poletky takže jim do toho jako nezasahuju. No. Jenom když se stane nějaká událost, neč čekaně během dne, kdy něco řekněme tragická událost, tak se samozřejmě z barevného oblečení máme něco tmavšího, takže se to pak zasáhne, ale to zase potom zasáhne úplně všechny ty relace. Hmm. Takže tak to u nás chodí. Říkala jste, že nikdy nemýváte náladu na červenou. To si myslím, že teď před Vánocem <laughs> <laughs> určitě není. <laughs> teď to není, teď máte červenou miluju. Já jsem to dneska sladila tedy no. úplně vlastně nechtěr s i kabelku mám ano. červenou. <laughs> to si musím užít, tu vánoční atmosféru, to je pravda, no. Ale zase nemůžu nosit bohužel každý den červený šaty. Tak těm Vánocům se nejvíc hodí, že o červená, zlatá, zelená, stříbrná. Tak zlatý a stříbrný šaty ty se nechám na toho Silvestra. To by se taky moc nehodilo. A červenou, zelenou si ještě možná do těch Vánoc někde vezmu, ale bohužel každý den to nejde. No. Tak to byla Lucie Borhiová dnes s námi ve vysílání. Moc vám za to děkuju, že jste to stihla. V to tom už je to to Bohužel, to to vlastně bohužel. si to... ještě o těch Vánocích povídala dál. Můžeme už mimo mikrofon. Mm -hmm. eh, takže děkuji, že jste to stihla v tom předvánočním schodu a to zvládnete, Užijte si krásné Vánoce, v pohodě v klidu se svými dětmi. Já moc děkuji za pozvání. Ani ještě jednou bylo tady s vámi opět krásně příjemně a všem posluchačům přeju krásné Vánoce. Hezky si to užijte. Žádný schon, žádný stres, jenom pohodu a klídek a lásku. A ať se vám vyplní všechna vaše tajná přání. Alex a host.